zpěvačka Nightwish byla Tarja Turunen, operní pěvkyně, úžasná. Potom, když skončila v Nightwish, tak žila v Argentíně. Má Argentínce za manžela, teďka je zpátky v Evropě, myslím, že žije ve Španělsku. Studovala v Německu, zná šílenou spoustu jazyků a prostě během puberty Tarja pro mě byla velkým vzorem. Takhle jsem se prošla obdobím Avril Lavigne. To možná všichni znáte. Myslím si, že byla doba, kdy Avril prostě vládla světu. Ale ta doba už možná trošku pryč. Nicméně v pubertě mými vzory byla právě třeba Tarja Turunen a nebo potom Elisa White-Klus, což je tady tahle týpka s modrýma vlasama a dělá hlavně growling, což je takový to chrčení, death metal, teďka je ve skupině Arch Enemy a tyhle lidi mě v pubertě ovlivnili hrozně zajímavým způsobem. Elisa je